Bude teďka mluvit Jirka Pudil o čase, o tom vlastně, jak nepoužívat daytime, a aby se člověk nestřelil do nohy. Jirka Pudil je autor NAI, Webpack Net Adaptéru a různých dalších věcí. Mrkněte se na jeho GitHub. Jiří Pudil a případně ještě je autorem organizace O2 Ops. Říkám to správně? Je to Ups, ale už to obsazené. Jo, takže se to jmenuje na GitHubu O2PS. Ale můžu trošku natýzovat, že většina těch balíčků už tam není udržovaných a ty, které udržované jsou, tak tam dlouho nezůstanou, protože Felixem samozřejmě v rámci jeho mocenských choutek jednáme o přesunu pod hlavičku. Tak to je dobrý. Tak potom otázky prosím posílejte na sli.do hashtag posobota. Určitě nezapomeňte, že je tady možnost tweetovat, tím se zařídíte do soutěže o JetBrains licenci na příští rok. A jak to vypadá s prezentací? Zdá se, že to bude fungovat? Mohlo by, načítá se. Snad se to zase nezasekne jako předtím. Dobře, tak při nejhorším to budeme muset zvládnout bez prezentace, případně se tam přihlásím já a budu prezentaci sdílet ode mě. Tak počkej, sdílet obrazovku, tuto. Zdá se, že je to vidět, super. To. Pecka, a i to dokonce, a i video, takový velikánský, perfektní. Tak, a předpíná se to. Super, tak jo, tak pojďme na to. Na to tentokrát to vyjde. Tak jo. Mám slovo? Máš slovo. Děkuji. Tak ahoj, doufám, že se všichni máte dobře takhle při karanténním stavu. A my si budeme povídat o čase a o tom, proč date time není úplně vhodný způsob, jak s tím časem pracovat. A ukážeme se, jak to dělat trošku lépe. A protože nám jde o čas, tak pojďme na to. Já jsem Jirka Pudil, tohle jsem já, ale hezčí, protože Photoshop. A když se bavíme o čase, co je to vůbec ten čas? Já tady jsem si pozval jednoho takového experta doménového, bych tak řekl. Jestli znáte seriál britský Doctor Who, tak jeho protagonistou je postava takový mimozemšťan zvaný doktor, který cestuje v prostoru a v čase, a ne i z rasy, která se jmenuje Time Lords, pánové času. Takže kdo jiný než on by nám o tom měl něco povědět? Není mi přáno. Máš tlumený zvuk na YouTube? Ano, snažím se odtlumit. Tell me. Very complicated. I'm clever and I'm listening and don't patronize me because people have died and I'm not happy. Tell me. People assume that time is a strict progression of cause to effect, but actually, from a non-linear, non-subjective viewpoint, it's more like a big ball of wibbly-wobbly, timey-wimey stuff. Yeah, I've seen. Tak, doufám, že to teda bylo něco z toho slyšet. Doktor tam povídal, že čas je big ball of wibbly-wobbly, timey-wimey stuff, a pak teda sám i uznává, že mu ta definice trošku ujela. Ale myslím, že lepší takeaway z toho, co nám řekl, tak je to, že čas je složitý. Dokonce velmi složitý. S tím nemůžu nesouhlasit, tak si ho ale trošku rozplést. Wikipedie, když se teda vrátíme na zem a podíváme se na takový pozemský zdroj, tak nám říká, že čas je nějaký nekonečný, neukončený, stále trvající progres nějakého bytí, existence a událostí, které se dějí v nějakém
zdánlivě nevratném pořadí od minulosti přes současnost až do budoucnosti. Dobře, Wikipedie dál říká, že čas se velmi často označuje za čtvrtý rozměr, který doprovází ty naše tři prostorové, které známe. No a pokud je to rozměr, tak by měl mít nějakou osu, na které se dá znázornit. A pokud má nějakou osu, tak by měl mít i nějaký systém souřadnic, díky kterému jsme schopni ukázat na nějaký bod na té ose, na nějaký bod v čase a přesně ho pojmenovat. Možná si tak, vypni toho... kameru, vleze to přes slajdy. Jo, vidím, vypnu. Tak, lepší. No, abychom byli schopni nějaký bod na té ose přesně pojmenovat, tak potřebujeme nějaký referenční bod, nějaký počátek. On se jeden takový přirozený nabízí a tím je velký třesk, ale problémem je, že se ani vědci nedokážou úplně přesně shodnout, jestli byl před 13, 14, 15 miliardami let, a i kdybychom se shodli na nějakém čísle, tak pokud bychom chtěli pracovat s přesností na vteřiny s takovýmhle rozlišením, tak už dneska jsme na nějakých velice šílených numerách. Proto ve výpočetní technice používáme ten počátek umělý, a tím je začátek Unixové epochy, to je ta epocha taková, která byla 1. ledna 1970 o půlnoci UTC, o tom si ještě povíme, co to znamená, a minus nějaké leap seconds, nějaké přestupné sekundy, což je taky takový implementační detail. No, tu výhodu to má v tom, že pokud chceme mít přesnost na vteřiny, tak už to číslo není tak veliké v tuhle chvíli. Je to něco přes 1,5 miliardy sekund, respektive teď už přes 1 miliardu 600 milionů sekund. A to už je trošku lepší než těch 18 řádů, nebo kolik tam bylo předtím. No, ale pořád to není úplně praktické číslo pro nás jako lidi. Že? No, proč to není praktické? Co myslím tím, jak ten bod v čase pojmenovat nějakým praktickým způsobem? No, věřím, že nikdo z nás nechce na ruce nosit zbrusunové šestipalcové hodinky a číst tam takováhle čísla a pak luštit, co to vlastně znamená. No, ale začněme trošku v minulosti, abychom se dostali vůbec k té motivaci, proč tohle musíme řešit. A projdeme si trošku stručně historii, ani ne tak času, jako spíš toho, jak ten čas měříme a zaznamenáváme a šíříme a vnímáme. Tak začneme tady, to je Slunce. A v jeden úhel pohledu je, že to je nějaký vesmírný objekt, nějaká hvězda, ale jiný úhel pohledu může být, že to jsou vlastně nejstarší pozemské hodiny, protože už od pradávna, ještě dřív, než jsme vůbec nějak začali vnímat to, že existuje nějaký čas, tak jsme se jako lidstvo nebo vlastně jakékoliv organismy řídili podle pohybu Slunce a Země ve vesmíru. A když to Slunce ráno vyjde, tak vstaneme, jdeme na pole, tam pracujeme, když je Slunce nad hlavou, tak je nějaké asi poledne a jdeme se najíst, a když pak to Slunce zapadá, tak jdeme zpátky domů a jdeme si lehnout a přes noc spíme. No, netrvalo dlouho a začali jsme ten sluneční čas i trošku formalizovat a měřit a zaznamenávat pomocí slunečních hodin. Na těch slunečních hodinách je zajímavé to, že oni jsou seřízené vždycky jenom pro to jedno místo, na kterém visí. Když byste ty sluneční hodiny vzali a přesunuli někam jinam, tak najednou přestanou fungovat, protože ten sluneční čas je ten nejpřesnější a on se může dost lišit, například i jenom mezi Prahou a Brnem, což je vzdálenost zhruba 200 km, tak ten rozdíl toho solárního poledne je zhruba 10 minut. No a my jako lidstvo jsme vynalezali technologie, jak ty vzdálenosti překonávat, stále větší vzdálenosti za stále kratší dobu, ať už to je nějaká lodní a námořní doprava,
nebo později třeba vlaky v rámci průmyslové revoluce, pak rozvoj té dopravy, který vedl až v poslední řadě k letectví, kdy najednou ty vzdálenosti, jako je třeba celý oceán na cestě do Ameriky, nepřekonáváme v řádu dnů a týdnů, ale v řádu několika hodin. No a naštěstí ruku v ruce s tím rozvojem těch dopravních technologií se rozvíjely i technologie další. A vynalezali jsme přesnější a přesnější čas, způsoby, jak měřit a zaznamenávat čas. Na začátku takový průlomový byl objev mechanických hodin, které se potom začaly instalovat do kostelů a objevovaly se na kostelních věžích ciferníky, na kostelních věžích byly i zvony, takže nejen, že jsme měli najednou mechanismus, který ten čas dokázal měřit, ale měli jsme i způsob, jak ten čas šířit, tak aby všichni věděli, jaký je právě čas. A už se postupně dostáváme k tomu, že se ten čas nějak formalizuje. No, další rozvoje toho šíření času byly potom observatoře, které jednak měly přesnější mechanismy toho měření a i šíření. Tohle je asi ta nejznámější observatoř v Greenwichi v Londýně. A můžete si všimnout té červené koule, co tam je na střeše té věžičky. Tak ta dodnes, každý den v jednu hodinu, myslím, že v jednu hodinu odpoledne, vystoupá nahoru a přesně s úderem té jedné hodiny spadne dolů. A to sloužilo i pro námořníky, kteří tam v temži kotvili a měli tu observatoř na dohled a mohli si podle toho řídit čas. No a potom jsme vynalézali stále sofistikovanější a rozšířenější komunikační sítě, jako třeba telegraf, nebo třeba i elektrická síť, všechna ta zařízení, kam se nevyplatí dávat nějaké krystalky, tak používají jako zdroj té oscilace, aby dokázali měřit čas, elektrickou síť a tu frekvenci v elektrické síti. Jestli máte doma třeba nějaký starší budík, který se píchnul do zásuvky a teprve potom ukazoval čas, tak ten spoléhá na to, že v té síti je 50 Hz frekvence. No a dneska máme internety, které nám šíří čas. Máme nějaký NTP protokol, máme nějaké časové servery. No tím, jak se rozvíjely ty technologie, tak se rozvíjely i ty formální systémy, takže jsme vymysleli nějaké kalendáře, nejdřív juliánský, potom gregoriánský, tak abychom ten čas nejen dokázali měřit, nejen ho dokázali šířit mezi lidi, tak aby všichni věděli, kolik je zrovna hodin, ale i tak, abychom tomu času a tomu údaji všichni rozuměli stejně. Že díky tomu máme právě gregoriánský kalendář, díky tomu máme ten asi největší zdroj všech problémů, jimž jsou časové zóny, které jsou tady kvůli tomu, aby na světě ten den probíhal zhruba stejně, aby to slunce fakt vyšlo ráno a zapadlo večer a v noci, aby byla tma. No a máme například UTC, jak jsem říkal, což není jenom časová zóna. Je to i časová zóna, která měří ten solární čas, ten nejpřesnější solární čas přesně nad nultým poledníkem, ale zároveň je to i systém zhruba 250 atomových hodin, které jsou rozeseté po světě v zhruba 50 různých lokacích a nezávisle na sobě měří ten čas a potom ho posílají na nějakou centrální autoritu, která z toho vypočítává ten master time a ten zase rozesílá ven. Takže UTC je něco, co nám vlastně dneska udržuje čas po celém světě. No a díky tomuhle všemu teď máme takový praktičtější způsob, jak ten bod v čase pojmenovat. Takže už to najednou není 1 miliarda 604 milionů a nějaké drobné vteřin, ale je to 31. října 2020 16:45 odpoledne. Jo, ale tohle je na jednu stranu hezké, ale na druhou stranu to přináší spoustu problémů, protože ten stejný bod v čase může mít úplně jiná pojmenování. Protože máme například ty časové zóny, takže to, co je tady u mě v Brně 16:45, tak o
pár tisíc kilometrů dál v Londýně je 15.45, o hodinu méně. A přitom je to ten stejný čas, ten stejný bod v čase. No a když bychom se přesunuli na druhou stranu, do Austrálie, tak tam je to dokonce i úplně jiné datum. Tam už je 1. listopadu v tuhle chvíli. A nejenže jeden bod v čase může mít různá pojmenování, ono dokonce dva různé body v čase můžou být pojmenované stejně v závislosti na tom, kde zrovna jste. Takže zatímco teď tady je 16.45, tak v Londýně bude 16.45 až za hodinu. Teda ono už není 16.45, ale představme si, že je. No a to může být, to se může stát i v rámci jedné časové zóny. Stalo se to dokonce před týdnem, kdy v neděli 25. října ve 2 ráno, respektive ve 3 ráno, se nám posunul čas z letního zpátky na standardní, o hodinu zpět. Takže jsme měli 2 ráno a za hodinu bylo znovu 2 ráno, protože se posunul čas. Čeká nás to zřejmě ještě několikrát. Teď nejdříve zase na konci března, kdy se pro změnu ten čas posune o hodinu dopředu, takže ona bude 1 ráno, uplyne 1 hodina a najednou budou 3 ráno. No, asi jste z toho mohli pochopit, že ty časové zóny jsou skutečně jedním z největších zdrojů problémů. A časové zóny jsou několika druhů. To, co vidíme tady na té mapě, tak jednak tam jsou ty proužky svislé, které jsou tam rozprostřené přes světový oceán. To jsou takzvané námořní časové zóny, které skutečně dělí tu zemi poměrně přesně a poměrně pravidelně po 15 stupních zeměpisné délky. A můžete si ale všimnout, že ty kusy země úplně neodpovídají těm 15 stupňovým intervalům. Třeba větší část západní Evropy se drží té časové zóny plus 1, ačkoliv geograficky se nachází vlastně v té časové zóně nultého poledníku. Další zajímavá věc, některé státy jsou tady vyšrafované, jako třeba Indie. To tam ukazuje na to, že ty státy nedodržují offset od toho nultého poledníku v celých hodinách, ale mají tam třeba 5,5 hodiny. No a v neposlední řadě nám do toho vstupují ještě ta pravidla pro letní čas, která jsou, a nebo dlouho byla, už se trošku ujasňují, ale pořád ještě v různých koutech země jsou poměrně složitá, než kvůli šílená. Například Brazílie, myslím, až do 60. let byla tak rozdělená, že polovina Brazílie ten letní čas dodržovala a druhá polovina ne. No a nejspíš jste zaznamenali, že Evropská unie má v plánu ten letní čas zrušit, nebo to střídání času zrušit. Otázka je, co z toho bude, jak se jednotlivé státy nebo skupiny států dohodnou. Možná to bude ještě větší chaos, než je teď. A je důležité si uvědomit, že ty časové zóny jsou nejen geografický, ale hlavně politický koncept. A právě kvůli tomu se docela často mění. Tady vidíme IANA, jedna taková ta internetová asociace, která dohlíží třeba na IP adresy, ale právě i na časové zóny, tak publikuje autoritativní databázi časových zón, včetně všech těch pravidel letních časů a definic. A tady vidíme, že v roce 2018 k těm aktualizacím docházelo poměrně často, ale to už jsme se taky dočkali 4, z toho 3 proběhly v posledním měsíci. Vlastně ani nevím, co se tam přesně dělo, ale je to přesně o tom, že takováhle jednotlivá rozhodnutí těch zemí, jestli třeba zruší letní čas, nebo jestli si rozdělí časové zóny, nebo jestli se nepřesunou o hodinu jinam, nebo o půl hodiny jinam, tak všechny tyhle ty změny se tam musí reflektovat. A myslím si, že máme pořád velké štěstí, že musíme řešit jenom jednu planetu, protože až nám Elon Musk kolonizuje Mars, tak to bude najednou úplně jiný časový systém.
Ten den na Marsu není zas tak rozdílný. On odpovídá zhruba jednomu dni a 39 minutám pozemským. Ale například rok na Marsu trvá přibližně 680 pozemských dní. Takže myslím si, že pak bude ještě větší chaos, protože najednou už se nebudeme moci omezit jenom na tu jednu naši planetu, která je složitá sama o sobě, ale přibude nám ještě další a třeba na jedna. No, to byl takový teoretický úvod. A pojďme se podívat, jak s časem pracujeme ve webových aplikacích, protože já bych řekl, že s datumem a časem v nějaké míře pracuje prakticky jakákoliv webová aplikace. I kdyby to byl nějaký hloupý blogísek, tak si nejspíš bude pamatovat, kdy byl který příspěvek publikovaný a bude podle toho třeba řadit potom při tom výpisu. No a některé aplikace s tím časem potřebují pracovat trošku složitěji, trošku ve větším záběru. Já jsem tady zvolil jako příklad aerolinky. Pojďme si založit aerolinky, teď budou všechny krachovat, takže budou prodávat levně letadla, takže je možná ideální chvíle založit si vlastní. Já už jsem to teda udělal, založil jsem si tady své fiktivní aerolinky Paper Airlines a řekněme, že bych s nimi chtěl odletět z tady toho chaosu, který nám v tuhle chvíli v Česku panuje a podívat se třeba do Londýna. Tak si vlezu na ten formulář, kde si hledám lety a řekl mu si, že třeba chci letět 11. listopadu. Tak to už je nějaký časový údaj, je tam datum. Najdu si ty lety, vyskočí na mě tady let 13.30 z Brna, paráda, to jsem přesně chtěl. Mám tady další časový údaj, odlet 13.30, přílet 14.45 do Londýna. Koupím si tu letenku, vidím tady potvrzení toho bookingu a vidím tady zase nějaký jiný časový údaj, jiný druh časového údaje. Vidím, že tady mám přesný čas, přesné určení toho bodu v čase, kdy jsem potvrdil tu rezervaci a zaplatil tu rezervaci. OK, kliknu si na check-in a dostanu boarding pass, na kterém jsou zopakované ty údaje. Letí to 11. listopadu, odlet je 13.30. Boarding, to znamená, ta brána se otevírá o necelou hodinu dříve a 20 minut před odletem se ten boarding zavírá, takže v tu dobu tam musím být. Protože jsem pohodlný, chci si zjistit, kdy je na brněnském letišti otevřený salonek. On tam teda, myslím, teď už žádný není, ale kdyby byl, tak tady mám nějaké další údaje. Je otevřený od pondělí do pátku, od 8 ráno do 10 večer a o víkendech od 9 ráno do 5 odpoledne. A to jsou zase úplně jiné druhy informací. Tak, dojedu na letiště úspěšně včas, nastoupím do letadla, přivítá mě na palubní obrazovce systém, který mi říká, hej, vítej, poletíme přibližně 2 hodiny 15 minut. Zase úplně jiný druh informace, je to nějaké rozpětí časové, nějaké trvání něčeho. Tak, pojďme se podívat, jak bychom tyhle ty informace mohly reprezentovat v PHPčku. PHPčko nám nabízí třídu, která se jmenuje date time. Tak pojďme si vyrobit date time pro toho 11. listopadu. Tohle je výsledek. Jak když PHPčku řeknu new date time 11. listopadu 2020, tak PHPčku mi skutečně vyrobí date time 11. listopadu 2020, půlnoc Europe Prague. Určitě se ještě vrátíme k tomu, co to pro nás znamená. Teď se spokojíme s tím, že to tak je. Další údaj. Odlet 13.30 z Brna. Tak si vyrobím date time 11. listopadu 2020 13.30. PHPčko mi vyrobí 11. listopadu 2020 13.30 Europe Prague. To je ta časová zóna. Jsem v časové zóně té pražské. Super. To je správně, ne? Brno je v pražské časové zóně. Co to ten druhý údaj? Přílet do Londýna 14.45. No, PHPčko mi vyrobí 11. listopadu 2020 14.45 Europe Prague. A proč to udělá? Protože já mám někde v systému
respektive v konfiguraci PHPčka nastavenou časovou zónu výchozí na Europe Prague. Ale díky tomu už je tohle špatně, protože já nepřiletím do Londýna ve 14.35 pražského času, ale londýnského času, který je o hodinu posunutý. Takže tady jsem si v dobré víře chtěl vyrobit ten date time a PHPčko mi ho vyrobilo špatně. Takže já najednou musím myslet na to, že se pohybuju v jiné časové zóně, sice v té londýnské, a tomu PHPčku to musím explicitně říct. Když mu do toho date timeu předám tu časovou zónu, kterou chci, tak už je to správně. Mi vyrobíš ten 45 Europe London. No a nebo mu teda můžu přepsat nastavení té výchozí časové zóny. Pak už ji nemusím uvádět explicitně. Super, jdeme dál. Tady mám to potvrzení toho bookingu. Koukám, že mi tady nesedí datum, ale tak to pomineme. 31. října 2020, nějaký čas, plus 01. Tady je docela zase zajímavý detail, že když tu časovou zónu uvedu takhle už v tom zadání toho date timeu, tak jí to PHPčko teda vezme a už nehledí na to, jak je co nastavené v konfiguraci. Takže tímhle jsem schopný si vyrobit date time, který mi reprezentuje správně přesně ten bod, který chci, ten bod v čase. No, date time má jednu takovou nevýhodu. Když bych se chtěl dopočítat třeba toho, že ten boarding se zavírá 20 minut před odletem, tak pokud upravím ten departs, odečtu od něj 20 minut, tak sice boarding closes mi správně poukazuje na těch 13.10, ale stejně tak mi tam ukazuje i ta proměna departs. To je proto, že ten objekt date time je mutable. To znamená, když na něm zavolám cokoliv, co mi ho nějak změní, tak mi ho to fakt změní pod rukama. No to není úplně šťastné, protože ty datumy a časy jsou v naprosté většině value objekty. A aniž bych se chtěl teď pouštět do toho, co to je value object, tak mi věřte, že u value objectu velice dává smysl, aby právě nebyly takhle změnitelné pod rukama. Je dobré, aby byly immutable. Na to naštěstí PHPčko myslí už od verze, tuším, 5.5, kdy přibyla implementace, která je pojmenovaná poeticky DateTime Immutable, a ta skutečně je immutable, takže když nad ní zavolám něco, co mi ji změní, tak ten výsledek, který mi to vrátí, je změněný, ale nezmění mi to tu původní hodnotu. No, pojďme dál. Jak bych mohl reprezentovat tu otevírací dobu? Co když chci vyrobit date time nebo date time immutable, který mi reprezentuje čas 8 ráno? Když to udělám, tak mi to vyrobí 31.10., protože zrovna dneska je 31.10., 8 ráno, Europe Prague. Tak a vedle date time máme v PHPčku i třídu, která nám je schopna reprezentovat to rozpětí časové, jmenuje se date interval. Takhle můžeme zaznamenat to, že ten let trvá hodinu 40, nebo kolik jsem tam měl, 2 hodiny 15. Tak, 2 hodiny 15. A zároveň ale je schopná reprezentovat i rozpětí datumů. Takže třeba pokud bych chtěl implementovat nějakou logiku, že check-in můžu provést teprve měsíc před plánovaným datem odletu, tak můžu reprezentovat ten měsíc taky pomocí date intervalu. A ono mi ho to skutečně odečte. No, vidím tam velký problém v tom, aniž bych ještě poukazoval na nějaké konkrétnosti, že ten date time je navržený hlavně pro potřeby stroje. On se snaží vždycky doplnit ty informace tak, aby poukazoval na nějaký přesný bod v čase a jenom ho reprezentoval nějakým způsobem, který je člověku bližší. Ale to není úplně přesně ten způsob, jakým my jako lidi nad tím časem uvažujeme. Já když vidím, že ten salonek například je otevřený od 8 ráno do 10 večer, tak mě přece nezajímá,
nezajímá konkrétní datum a konkrétní časová zóna, v které to je. To jsou všechno informace, které já mám v kontextu. Vím, že to je na brněnském letišti, takže to bude nějaká místní časová zóna. A nepotřebuji vidět datum, protože tam u toho mám napsané, že to je od pondělí do pátku takhle otevřené. A co by to bylo za technologickou přednášku bez citace Martina Fowlera? Já mám velmi rád přístup k návrhu softwaru, který se jmenuje Domain Driven Design. A spočívá to v podstatě v tom, že modelujete ten reálný svět v kódu skutečně za pomocí slovníků a vědomostí lidí, kteří s tou doménou reálně pracují. Takže pokud píšete třeba fakturační software, tak v něm nemáte dokumenty, ale máte faktury a ty faktury nevytváříte, ale vystavujete. A ty faktury v žádném případě nemažete, ale stornujete nebo dobropisujete. Jo, a to je něco, co možná aplikujete úplně intuitivně, ne nějak systematicky, i na úplně obyčejné jednoduché aplikace. A pokud to je něco, co děláme takhle rutině pro tu naší core doménu, každé té webové aplikace, tak proč bychom nemohli tento princip aplikovat i na čas? Pojďme na to. Já tady rovnou škrtám to good, protože date time skutečně není nejvhodnější reprezentace úhlu pohledu, v tom úhlu pohledu, jak nad časem přemýšlíme jako lidi. Pojďme si říct proč. Tak, 11. listopadu 2020. To je přesně ta informace, kterou jsem chtěl zachytit. Je tady úplně zbytečně navíc ta půlnoc. A je tady úplně zbytečně navíc ta informace o časové zóně, protože ve chvíli, kdy nemám pohromadě datum a čas, tak vůbec nemá smysl o té časové zóně uvažovat. A navíc, proč by se to v tuhle chvíli teda mělo jmenovat date time, když už to vlastně není date time, ale je to jenom date. Tohle by byla přece daleko lepší a přesnější reprezentace toho, co tam jako člověk míním tím 11. listopadem. Jo, to samé zase, když mám ten čas odletu, tak nejspíš tam nepotřebuju pro změnu k tomuto datum. Mám tady přece jednotlivě reprezentovanou tu informaci, je to 13.30 a není to date time, ale je to time. A opět, jako v tom předchozím případě, to je najednou nedává smysl ani ta časová zóna. Takže daleko přesnější reprezentace by byla takováhle. Mít nějaký time 13.30 nebo 14.45. Najednou tam nemám tu časovou zónu, takže můžu automaticky předpokládat, že to je místní čas. A nemusím to vůbec řešit, pokud nepotřebuju. Tak, co tady? Tady to docela dává smysl, že jo? PHPčko mi vyrobí date time, který přesně ukazuje na ten bod v čase, tak jak ho chci zachytit. Ale jak jsme si ukázali úplně na začátku, ten bod v čase je přece taky trošku jiný koncept než to datum. A pokud mě zajímá ta souřadnice, tak proč tomu teda neříkat bod v čase a nepamatovat si jenom tu souřadnici? No, tady, co máme tu otevírací dobu, tak jak už jsme si ukázali u toho času odletu, tak pokud bychom měli objekt, který nám reprezentuje skutečně jenom ten koncept času místního, nějakého časového údaje, tak se nám to taky krásně zjednoduší. Odpadne nám tam nějaké zbytečné datum a nějaká zbytečná časová zóna. No, ten interval docela dává smysl, 2 hodiny 15 minut. Není to vlastně date interval, že jo? No, to je spíš time interval. To by asi bylo logičtější. Kde ten date interval je docela hodné pojmenování, tak je u toho měsíce. Ale v PHPčku vidím jako problém to, že je tam jedna ta třída, date interval, která nám v konečném důsledku je schopná reprezentovat i takovýhle údaj. Jako jeden měsíc a k tomu 2 hodiny a 15 minut. A to najednou není date interval, je to vlastně spíš date time interval. Ale vlastně to vůbec nedává smysl. Co když to pak chci někde k něčemu přičíst, odečíst? Jde mi o to, že datum a čas jsou dva úplně odlišné systémy, které pracují v jiném měřítku a v jiném rozlišení.
A já ty informace nemůžu míchat dohromady, protože nedokážu kvantifikovat, jak dlouhý je jeden měsíc, třeba v hodinách, protože některý měsíc má těch dnů 30, některý 31, některý 28 a někdy 29. Takže tohle je celá řada problémů. Naštěstí už je za nás vyřešila Java, která do verze Java 8 přidala nové API pro práci s datem a časem. A tohleto API je výsledkem už několika let předtím komunitní činnosti a pilování té podoby toho APIčka. Takže je fakt velice dobře promyšlené. Když si to proletíme, je tam třída, která mi reprezentuje samotné datum. Místní, je to local date, neřeším tam vůbec časovou zónu. Stejně tak tam mám třídu, která mi reprezentuje místní čas, zase bez časové zóny. Mám tam instant, která mi reprezentuje ten bod v čase. Jakožto bod v čase, a ne jako datum a čas. Ona si ho tak možná interně uloží v UTC, ale pro nás je důležitá ta souřadnice. A my až ve chvíli, kdy třeba ten údaj zobrazujeme uživateli, tak si můžeme říct, no jak mu to chceme zobrazit v té časové zóně, v jaké je on, aby on tomu rozuměl, tak jak jemu to dává smysl. Jo, to je přesně tohle. Já můžu ten instant převést zase do jiné třídy, která se jmenuje zoned date time, a to už je reprezentace data a konkrétní časové zóně. A to může být ten identifikátor Europe Prague, ale může to být třeba i pevný offset od UTC. Tak, tady máme local date time, který reprezentuje místní datum a čas, a na tom chci demonstrovat to, že ten local date time je taky převoditelný zase na zoned date time. A zoned date time je převoditelný do jiné časové zóny a dokonce k tomu nabízí dvě metody. Takže najednou se musím zamyslet, co tím vlastně chci říct. Jestli chci převést ten datum a čas do jiné časové zóny s tím, že mi zachová ten místní čas, anebo s tím, že mi zachová tu souřadnici, ten bod v čase stejný. Obrovská výhoda, nebo skvělá věc na tomhle javovém API je ta, že je immutable, takže pokud já se tady upravím ten čas odletu, odečtu od něj 20 minut, abych zjistil, kdy se mi teda zavírá brána, tak mi to nezmění tu původní hodnotu. A další dobrá věc, která zase řeší ten další problém, na který jsem tam narážel, jsou tu dvě různé třídy pro reprezentaci těch dvou různých rozpětí časových, nebo teda rozpětí časového, proto je tam třída duration, a rozpětí kalendářního, proto je tam třída period. Takže moje řešení je, připište své aplikace do Javy. Ne, to bych samozřejmě nikdy neřekl. Pokud už chcete jít touto cestou, tak sáhněte rovnou po Kotlinu. Ale my teda zůstaneme v PHPčku, protože jeden, myslím, francouzský vývojář, Benjamin Morel, tak to Javové API téměř jedna ku jedné portoval do PHPčka. Je to knihovna, která se jmenuje Brick Wait Time. Můžete si ji stáhnout z Composeru. A když tady proletím zase ty ukázky kódu, tak si můžete všimnout, že jsou prakticky identické k tomu, co bylo vidět v tom javovém API, jenom tam jsou navíc dolary a místo teček jsou tam nějaké šipečky a čtyřtečky. No, v čem vidím obrovskou výhodu tohle API? Mám tady citát amerického psychologa Abrahama Maslova, který řekl, když to řeknu trošku jinými slovy, takové to, že všechno vypadá jako hřebík, když máte v ruce kladivo. A myslím si, že všechno vypadá jako nějaký datum a čas s nějakou časovou zónou, když jediné, co vám PHPčko dává do rukou, je date time, nebo date time immutable. Ale najednou, když mám API, které je takhle daleko bohatší, tak mě to nutí se zamyslet, kterou konkrétní hodnotou chci vyjádřit ten časový koncept a ve chvíli, kdy pracuji s těmi časovými zónami. A nejspíš, pokud se rozhodnete ty aplikace přepsat pomocí tohle API nebo psát nové aplikace s pomocí tohle API, tak zjistíte, že s těmi časovými zónami velice často ani pracovat nepotřebujete.
A skutečně až ve chvíli, kdy jo, tak zase nad tím musíte přemýšlet. Další výhoda je v tom, že tím, že každý ten koncept je reprezentovaný svojí vlastní třídou, tak vám nabízí jenom takové metody, které pro ten časový koncept dávají smysl. Takže kdybych měl tu výhodu celkově shrnout, tak si myslím, že to je v tom, že vás to nutí přemýšlet nad tím, co vlastně ten, který údaj ve vaší aplikaci reprezentuje a jak s ním pracujete. No, protože náš čas se pomalu nachýlil, tak doufám, že jak jsem na začátku citoval doktora, že čas je velmi složitý, tak doufám, že jsem vám ho pomohl trochu rozjasnit a ukázat vám přístup, jak s tím datumem a časem pracovat ve webových aplikacích trošku lépe, než jak nám to nabízí samotné PHPčko a jeho standardní knihovna. Tohle jsem ještě jednou já. Pod tím QR kódem se schovává odkaz na slajdy, pokud byste si je chtěli v klidu prolétnout. A po pravé straně vidíte nějaké kontakty na mě. A kdybyste měli případně nějaké dotazy nad rámec toho, co tu třeba padne, tak se na mě můžete obrátit. Jinak vám děkuji za pozornost. Děkuji, Jirko. Já bych teďka poděkoval sponzorům, což je Pecka Design, Kreativní laboratoř a Griffard. A pojďme, chtěl jsem říct na otázky. Otázky zatím nejsou, nicméně vzhledem i k času poprosím, Jirko, budeš na baru? Můžu být na baru, určitě. Dobře, tak když by byly nějaké otázky, tak se můžete ptát tam. Případně samozřejmě můžete využít kontakt, který je tady na tom slajdu, který tady ještě Jirka má. A já jsem jenom ještě k němu chtěl dodat jednu větu, že byť to vypadá jako taková filozofická debata, nemusí to nutně být, hlavně když si potom uvědomíte třeba u toho date timeu, který použijete jako date, tak když se vám potom stane, že si ho uložíte a potom to načtete třeba v jiné časové zóně, tak tam máte najednou jiné datum a už to z toho může být nějaký průšvih. Takže opravdu nevyplatí se používat jiný koncept a reprezentovat tím něco jiného. Jirko, když by jí chtěl někdo podpořit, ať už v aktivitách jako v takovýchto přednáškách, anebo ve vývoji NAI či dalších balíčků, jak to můžou udělat? Ale já doufám, že bude brzy zase příležitost se potkat i fyzicky, tak jedné pozvání na pivo na nějakém meetupu ještě neodmítnu. Dobře, máš nějaký speciální požadavek na pivo? Ne. Nemuselo by to být třeba Starobrno, ale dobře. Tak nemám žádné speciální požadavky.